Dnes ve svém druhém vzkazu bych chtěl především varovat před nezodpovědným cestováním. Chtěl bych varovat naše občany před cestami do zemí, jako je Líbie, Sýrie a Norsko. Z této osy turistického zla se mi jeví nejnebezpečnější právě poslední jmenovaná země. Je totiž velmi záludná. Ono, Norsko si nežije špatně. Má vysokou životní úroveň, skoro tak vysokou jako Rusko. V některých ohledech dokonce překonává. Norští muži například se dožívají o něco málo, více než ruští, až mě to připadá tak nespravedlivé a nepochopitelné, že zatím vidím špinavou ruku USA. Ale na rozdíl od nejkrásnější země východu, nejkrásnější země na světě, kterou vřele doporučuji, před Norskem varuji. Norové totiž kradou děti. Ano, slyšíte dobře. Nechtěl jsem tomu věřit, ale když to řekl samotný hrdina z Nagána, Hašan, a pak jste to potvrdil i vy, pane prezidente, musím zopakovat, Norové kradou české děti. V této divné, zamrzlé zemi si se svými dětmi nemůžete ani pořádně pohrát. Každá hloupá záminka je jim dobrá, aby vám děti odebrali. No tak dobře, tak mají nízkou porodnost. To mají jiné zemi, že? Kradou děti? Nekradou. Odvolání velvyslankyně, tak jak jste ho navrhl, pane prezidente, považuji za správný první krok. Ale myslím, že to nestačí. Pane prezidente, myslím, že je na čase vyhlásit norskou válku. Já vám rozumím, pane prezidente.